Letokruh je tu pro každého, kdo chce být i ve zralém věku stále aktivní. Jsme organizace, která dává seniorům příležitost prostřednictvím dobrovolnických aktivit zažívat stále pocity radosti, užitečnosti, potřebnosti a respektu. Mají příležitost najít u nás nová přátelství a být sami sebou. Dělám mi radost být užitečná. Chodějí, čekají na mě, takže je to báječný. To se těšíme, protože to je zase něco jiného než ten stereotyp. Takhle si ještě zacvičíme, to je úžasné. Cvičení nám určitě dělá radost. Sice nás potom všechno bolí, ale to musíme vydržet. Pro každého myslím, že je pomáhat samozřejmost. Když to někdo potřebuje, tak pomáhá. Pojedeme nahoru. 2, 3. Seznámila jsem se s paní ředitelkou Letokruhu, Kateřinou, a ta mě nabídla možnosti, co bych mohla dělat a co by mě jako uspokojovalo. Hezky si sedněte a budeme si číst. Tak jsme vybrali čtení. Myslím, že jim to dělá radost a mě taky. Přemílek s Bohomůrkou řekli víle, aby na ně počkala. Činovníci z Letokruhu mě oslovili, že tady se to v té knihovně bude pořádat takový čtenářský klub. Zúročuju své zážitky a zálibu ve čtení a mezi knihami tím způsobem, že to předávám dál, tak mám za to, že pomáhám sobě i druhým kolegům čtenářům. Jsme mezi lidmi a že jsme mezi lidmi, kteří mají k sobě velice blízko a vzniká nám u toho veliké přátelství, které nekončí tím, že se rozejdeme. Jsme tady tak různorodí, že když odcházíme, tak každý má z nás pocit, že to bylo krásné. Měla jsem spoustu volného času a tak jsem na internetu začala hledat, jak bych mohla být ještě někomu prospěšná, aby mě to i naplňovalo. Propojila jsem se s organizací Letokruh a vlastně od té doby chodíme s Otíkem číst, protože pan Otík je po mozkové mrtvici a vypadávají mu písmenka a čteme spolu, doufám, rádi. Můj sen je číst si knížky, noviny si přečíst, poněvadž jsem denně četl. Přesvědčte se spolu s námi, že i stáří dokáže rozdávat radost. Děkujeme, že s námi sdílíte myšlenku dobrovolnictví zralého věku.